To je prdeli s ním. No, navačíme? Aha. Takže, čusborci, dneska jsme na pískovně s Lukem a Ondrou. Čau. Dar. Luky za kamerou, krásně. Tady máme naše kola. Tomášové. Ano, tam je Lukyho. Tady už není na prodej. To ještě neříkej. To ještě nemám říkat, prej. No, a dneska se budeme pokoušet dát co nejlepší video. Zatím je na prodej. Třeba na, cože? Zatím je na prodej. Zatím je prý momentálně na prodej. Ty zestříhaj. Jasně, ne, já to tam nechám. No, teďka začneme tady u toho skoku. V životě jsem neskákal. Uvidíme, jak to dopadne. A bylo to doporučené Luky Hrynišinem. Tak, samozřejmě, bude to i na Lukyho kanále, takže tam všichni jděte podívat. Bude to na Ondřejovém TikToku. Os! A ještě bych chtěl říct, že na mém YouTube bude vlastně video, budeme mít soutěž, my 3 proti sobě, a kdo udělá nejlepší real video z dnešního shredu. Jo, a to na tady. Takže se můžete pak skočit ke mně podívat. To máte určitě doporučení. Tady máte někde Lukyho kanál, bude i v popisku určitě. Děkuju. Doufám. Tady bude Ondřejův TikTok. Já budu mít i video na Lukášovém YouTube. Takže tak. Okay. Ano, a my jdeme jezdit. No, teďka momentálně trénujeme, tady tohle skok, nevím, jestli to nějak úplně Tady vidět. máme takovou session, pořádnou. Máme session tady na tomhle jumpu, tady takový, zkoušíme hledat, co by mohlo být dobrý na ty reelsy. A teď jdu zkusit tady tenhle, uvidíme jakou rychlost. Třeba v té kopence něco půjde udělat, uvidíme. Přesně, jakoby skok vypadá, že by na něm šli dělat různé triky, jako například table a tady ty věci. Ale dneska jezdím poprvé, kámo, tady ten skok, takže úplně nevím, co od toho očekávat. Ty, čo to letí, vole? Pičo, tady je nějaký skok!